V roce 2016 se zrodil nápad udělat pohádkové putování se šlechtičnou Emou. Chtěli jsme tam zapojit jak trošičku z ruské historie, tak potom oslovit okolní místa, která by s náma do té šla a do té hry. No a v podstatě teda se nápad zrealizoval. Takže letos už máme 4. ročník pohádkového putování. Je to pohádková hra pro celou rodinu. Na místech se sbírají razítka, a která se potom slosují a budou za to pěkné odměny. Abychom přiblížili pohádkové putování, tak se vydáme pomalinku na cestu. A na cestu jsme si vzali panenku Elízu a medvídka Mazlíka. Vzali jsme si k tomu kupony, protože ty jsou velmi důležité, a vyrážíme na cestu na první cíl, a to je Týnec nad Sázavou. A jako první štaci našeho pohádkového putování jsme vzali do Týnce nad Sázavou. Tak jdeme dál a jdeme se podívat na to, co se tady ukrývá. Musíte ještě říct nadšený náš. Tak první expozice je o divadle. Jsou zde loutky, kulisy a překrásné secesní divadlo. A samozřejmě v této expozici nesmí chybět to, co znají i dnešní děti, a to je Spejbl a Mánička. Hurvínek, ten je někde na cestách. A teta, když jsem zapomněla jméno, no, asi za Žilikem. Mimo divadýlka a loutek zde najdete ještě krásnou sbírku, a je to Týnecká kamenina. Takže ještě jednou, to je něco poslední, takže si dáváme tady sítko. Výborně, to je ještě přes 3 dokonce. A je to tady. A jedeme. A moc děkuji. Z Týnce se vydáme na další cestu, která vede do Rataj nad Sázavou. Tak v Ratajích nás uvítala paní Kastelánka a paní Alenka Baliová, která je majitelkou sbírky. Sbírka je úžasná, protože zde uvidíte historii kočárků. A nejen těch babičiných, ale i těch současných.
Každý rok tady provádějí, mají soutěž dřevosochání. A ty sochy jsou teda z těch soutěží. Já tady mám kočárky, panenky, pokojíčky. Musím říct, že první dojem, když jsme přijeli do Rataj, byl trošičku takový rozpačitý, protože ten zámek zvenku vypadá dost sešle. Ovšem potom ty interiéry překvapily, mile překvapily. A co mě zaujalo nejvíc, to byl kočárek po dětech Hourových, které se narodily v nedalekých Zbraslavicích a byly to čtyřčata. Tyhle kočáry mají překlápěcí boudu. Vlastně podle toho, jak svítilo sluníčko nebo to, tak se vez z jedné strany nebo z druhé. Do spodu kolečka a byl na to kufr koženej. No, já vám ukážu stařičkej kočárek, který se takhle vene. Takhle se složí, rozloží. Takže taky žádná novinka. To jsou 30. leta, to jsou skřínové kočáry. Vy vyhoďte to klidně, i u brus můžeme dát jiný, nebo jaký? Ne, to nevadí. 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 Jo, to... Aha, tak to jo. Děkuji, mamo. Se tam bude taky monstru. No, a jdeme dál. Dalším cílem naší cesty jsou uhlířské Janovice. Na náměstí je nové muzeum, které se jmenuje Babičiny kočárky. Muzeum kočárků nás bude provázet Táňa. Je to vlastně z příbuzenstva Jirky Balího a vlastně ten původní majitel byl, to byla taková movitá rodina, takže mu patřilo tady několik baráků, byl to pan stavitel a několik baráků tady v té ulici. Takže i ten byt je na tehdejší poměry takový jako ne úplně klasický. Si tady s tím topili. Je to to nejlepší, co může být. My máme takový, váříme a máme tam takovýhle sporák. A ještě po manželovi babičce takový litinový lívanečník. A... No, proti sluníčku.
No, i tady je vlastně původně ty kamna, to jsem říkala, to je hezký. I s tím uvákem, že je to takový taky hezký kousek. Na to jsem jezdili jenom na chalupu, jo. Tak tím pádem se tady jako zachoval i ten nábytek, protože jako celý let. Vlastně ty starší kočárky vyráběly automobilky jako přidruženou výrobu, jo. Takže spousta dole, jak jste viděl, teda ty i karusy, jo, takže tohle to má prvky taky toho automobilu. A jinak jako tyhle hodně staré kočárky, které byly hodně zničeny, tak mají jako známý v Klinkovicích na Ostravsku. A paní dělá to čalounění a pán dělá to chromování a všelijaké ty kovové prvky. A je to teda úžasná práce, když se podíváte i vevnitř, jako tak jsou zrestaurovaný, že by se s tím nechalo jezdit, jako dát do toho miminko. Tady oni mají kuponky, jo? Jo, jo. Aby to šlo natisknout. A je to. Z Uhlířských Janovic jsme se vydali do Letče nad Sázavou, a to přímo na hrad. Tak hele, Mazlíku, teď jdeš mezi svoje. Takže to jsem zvědavá, jestli tady vůbec najdeš nějaký kamarády. Ledeč je hrad uprostřed města. A je samozřejmě taky nad řekou Sázavou. A každý hrad má svoje medvědy. Takže i tenhle ten hrad ukrývá ve svých zdech úžasnou sbírku medvědů. Sice na vás nebudou bručet, ale vy se zase můžete podívat, jaký krásný medvídky ty z hradecký zdi ukrývají. No a medvíci. No, medvíci jsou malí, takový střední, a pak jsou taky takový velký, ohromný, plyšový, který skoro nemůžete ani uníst. Takový, ty, co jsou trochu i ošoupaný, tak takový medvíci, ty už to hodně pamatujou, ty by mohly vyprávět. My jsme řekli, že medvíci se taky hrají, takže oni mají kuchyňku, mají tam autíčka, mají koloběžky, mají tříkolky a dokonce je tam i letadlo. A pak je to ještě doplněný, to, co dnešní kluci znají, tak je tam závodní auto a třeba i bagr. A když už těch medvídků budete mít dost, tak zkuste dát prostor mámě a tátovi a můžete se podívat na úžasnou sbírku hodin. A ta je opravdu, opravdu úžasná, protože tam skrývá spoustu hodin, které jste v životě neviděli. Uprostřed hradu je věž. Na tu můžete samozřejmě vystoupat. Je to docela krkolomná cesta. Takže vy zapomenete počítat schody a dole se vás paní průvodkyně zeptá, kolik těch schodů je. Ale tím, jak se budete bát zase těch schodů chodit dolů, tak na to číslo určitě zapomenete. Tak jsem zvědavá, jestli se mezi váma najde někdo, kdo to číslo opravdu nezapomene. A mimo medvídků, kromě tedy té naší expozice, tam mají ještě svoji expozici, a to je expozice pana Foglara. Jedna jediná prodejna u něho. Nejdřív sem. Tak, Míšo, medvídky.
No. Kamkoliv, je to jedno, můžu takhle. Jasně. Má. A ještě to. Super. Jedeme do Trhového Štěpánova, kde na nás čekají ve spolkovém domě. Je to zajímavá budova, která je z části stará, z části nová přístavba a je u toho i pěkná zahrada. Tak co jim mám říkat? Elíza a Mazlík. Už jste konečně loutíček. V Trhovém Štěpánově konečně něco čeká na kluky. A myslím, že na kluky všeho věku. Najdete tady totiž autíčka. A vedle autíček motorky a taky vojenskou techniku. A i taková ta V3S-ka, jak se na ní kluci vozili z kopce. Na to si určitě vzpomenete. Je tady také jedno šlapací autíčko, a pak je tady spousta autíček, na kterých si vzpomenete. Řekla bych, že ty kluci toho vyššího věku, jako jsou Trabant, Moskvič, Volha. No a taky takový měsíční vozítko. To taky není k zahození. Ano. Jedeme domů, jedeme do Zruče, kde nás čeká veliká sbírka, která se jmenuje Království panenek. Najdeme tady panenky staré, najdeme tady panenky nové, ale máme tady takovou raritu, protože nám ve Zruči působí japonská firma Asmo, tak nám přiblížili něco ze svých tradic, máme tady panenky japonské. Můžeme pokračovat Čínou, Orientem, Španělskem. Většinou to jsou panenky, které si vezete domů jako suvenýr. Ale samozřejmě je doplňují i naše panenky v krojích. No a pak už můžeme jenom a jenom nabízet, co tady všecko je. Od těch nejstarších panenek až po ty úplně nejnovější. A co já mám na sbírce nejradši?
To jsou ručně šité panenky od indiánského kmene Kečua z jihoamerické země Peru. A já to doplním socialistickýma panenkama, protože na ty si vzpomíná úplně každý a ještě u toho občas ukápne i slzička. Putovat jsme začali v roce 2016, takže letos máme čtvrtý ročník této hry. A cílem hry je vždy sesbírat razítka. A to co nejvíce, tak to znamená objet co nejvíce těchto zajímavých míst. A jako každoročně bude nakonec pohádkový ples, kde přijede naše kmotra pohádkového putování a je to Bára Štěpánová. A ta osobně vylosuje všechny účastníky putování a máme pro ně připraveny krásné dárky. Jak je?